Vážení diváci, prosím vám, poprvé se vám představuje školní televize základní školy Velké Němčice. Podařilo se nám zpracovat záběry zahlášené ukázky z akcí, které škola pořádala v roce 2008. Dnešní první vydání uvidíte. Seznamovací pobyt, dýňování, záběry z koncertu Evy a Vaška, Domy pohybu a Drakyládu. Video zpracovali Katka Víková a Martin Doležal.
i součást vstupenky je zcela nové DVDčko a potom také kniha, ve které se dočtete něco málo o nás dvou a závěrem té knihy se dočtete něco o organizaci tohoto koncertu, jako například, že ze 70 měst naší vlasti pojedou podhoří v autobusy, které vlastně ty zájemce dovezou tam a zase odvezou zpátky do domečku. Leží Janík a jeho kosti, tu leží
tu? Já mám dvě, čtyři. Ale říkám, že jsme jsi. Ježíš, bač, ale věc, co? Ne, já ne. No, dobře. Tak mě drahé. Ne, to hlavně, jako tu kolonu musím, jo. K tomu přistupujete asi tak ledabile, takový jako toto. Tak chce si fakt jako stoupnout a trošku si tu kouli jako dostat do ruky. Abys věděl, kdy ji máš vypustit, v kterým místě toho oblouku. Jestli potřebuješ hodně nahoru, nebo spíš, aby ti to jelo při zemi. Hop, veď se bachná to. Uj! Jo, dobrý věc, skoro. Kolik ta jedna koula váží? Ty. Jasně. A ty jsi vždy. Ale máme blíž. Petr Šechmel. Ano, už čo? Máme. Thank you.